Tak počkej, já zapnu nahrávání. Musíš tu tečku na tom displeji červenou. Takže jedeme. Běží, dobrý. Tam, jo. Jde na přesně, pojď, Pavo. Vandráci, protože prostě vandráci, no. Kteří rádi vandrujou. A zároveň se budou sami točit. Píča strom, vole. Tři chlapy na motorkách, na cestě, s kamerama v ruce, nic víc. Začínáme pramě. Mně se to pletou, ty. Kostarika, Honduras, Venezuela. Venezuela ne, Guatemala. To je dole. To je právě to, že už to začíná, že jedeme a nevíme kam vlastně. Tohle verze, že nám chcípnou motorky. Pěšky umíme jezdit, na motorce se učíme a teď se musíme ještě pořádně jakoby stokonalit na koni. Ahoj. Budeme v tom mít hrozný chaos, jo, protože vůbec já nevím, že natáčím. A nevím. Jo.